Ahoj, duchové internetu, vítá vás Raptor Papouch u velmi krátkého videa z této hry, kde si maminku ukázeme v této původní sásti a zkusím vám, také se tu pokusím dostat no tento level, prostě tento magický bot. Teď musíme zabít tady tohle, nevím, co to sakra, nějaký holografický pavouk nebo duch pavouka, kdo ví, co to je za pekelnou entitu. Každopádně musíme okamžitě eliminovat. Tak, tady plníme tento úkol tímto. Úplně nevím, jak to bude se zvukem, jedno zvěsí bude moc nahlas a jedna moc potichu. Nejspíš zhla bude nahlas a potichu, ale nevím. Teď je nějaký kamenný golem. Prostě sakra, je to alert elementál. Nebo zemský elementál asi. Vidíte ten epický fight? Prostě je to takové vovko tato hra, jenom tu prostě... Když získáte maximálně level 80, tak pak dostáte nějaké mystery pointy, bo jak se to sakra jmenuje, ze které se vám odemíkají nějaké vylepšení a tak. A do toho jistě tu máte tu jistě jen 5 jako schopností, to je po té zbraně tady to, pak je nějakou speciální schopnost to je. A pak tu máte dvě schopnosti, které už jsou vlastně klása. A pak tu máte i mounta, ale ti jsou tyto zatosku jako cyklení, to je jak ve vůvku, kde vlastně nějak hned zadarmo máte koně. Tak tady ozývíme dalšího nějakého vesísana. Tak zamoudujeme tady tu pekelnou zůdu a dobře. To odletělo to skup do jiného multiverza. Takže to zamoldujme a potřebujeme tady zase někdo se válí jak bez, jak se tu válí zase. Mám pocit, že ta lesna se utopila. Jako nějak jako nechápu, jak to se zjem, já bych tady mě trošku utopená. Ale dobře hlo. Tak budeme tu dal fajtit dalším zemským elementálem. Rozbijeme mi ho kamennou dusku. Tak. Ty. Nevím, co mám dělat s těma klámama, které se tu válí sude. Ty. Ta fakt, co to bylo? Co je vám, paní? Nevím. Prostě tu z nějakého důvodu byla sezenská jedna. Nevím, prostě jako plásy, jak se nezda zbysní bylo možné mluvit, takže kdo ví duchové internetu, je to trošku vatapaka. Ty vole, za to posto. Dobře, teď už by jsou jako fajty, z neduzí nějaké klámy, prostě je. Oba zamoldujeme tady tu pekelnou entitu. Hurá. Tak. A na rozdíl od vovka tu můžete máchat prostě jen tak do vzduchu. Kotumeles a... Tady se někdo zase válí na zemi. Tak ho samozřejmě jako pomůžeme mu. A... Tady ten sověk je zase ve zemi, to fakt je sicho, to co se tu děje. O, tak pod ty jedna... Pekelná zůdo, zase tu fajtit budeme s pavoukem, nebo co to je? Nějaký holografický, energetický, plasmový pavouk a tady je tady ten doják, nebo co to sakra je? Cíka, nemůžu tohle narovat jako nějak televěsi, já se to zajím, kámo. Ne. Tak tady ozývíme zase nějakou, rozmyslíte, že tu sude lezí jako jen zenské? Nějak zlaněné a tak. Třeba to je chlap nebo... To je chlap, aha. Tady je nějaký Baltazarův sluha, ty vole. Jaký zapomenutý válesný saloděj, ty vole. Nebo mák, nebo co to sakra je. Já nechci fletit s těma blbečskama, bože.
kapsy, démon. Duchové internetu chybím vlastně jako chybím malo od, jako mi úplně nejde o to udělat ten úkol, mě jde spíš o to udělat tohle us. Víte co, já myslím, že jedno, prostě se o to budu lupat, prostě z něco zabiju, že bych měl dostat jako ten bot. Tak, hi, hu, hi, hi, hu, hi, hi, hu, ha, hi, ha. Tak. Jsem zmaten. Abych upřímně řekl, jsem zmatený. Tady se zase někdo válí, já se mi toho zvedneme. Tady někdo levituje. Prostě už se tu někdo topil i byl ve zemi, tak prostě tu někdo nemohu prostě levitovat. Já taky rád si někdy lehnu do země a levituju tam chvilku. Tak, bum bum plásk, tak. Dobře jsem teď tu zku... Jsem zmatený. Prostě jde. Potřebuju deset další dva mastery pointy, abych mohl mít tenhle, takže to řekl bych, že to jak znamená, že musím jít do jiných lokací prostě na mapě a musím tam získávat mastery pointy, dokud nebudu mít dva, abych tady to získal. A kde? Jak si, tady mi chybí, tady jsem ve polovině. Tady to mám skoro hotové, takže to by mohlo jít celkem rychle. Dobrá, každopádně, mohl bych vám ukázat jistě mapu rychle, i když mapu vám asi i ukazu. Tak musíme se to podívat na mapu. Toto je jaksi mapa. Toto je mapa tohle celého univerza. Když moc na tu něco jistě není na té mapě Brzeku. Seba tady Brzeku, že to pokazuje dál. Každopádně tady je nějaký dungeon a tak prostě. Každopádně toto je quest, toto videa a příštím díle se podíváme lépe na tuto hru, tak zatím adios. Já jdu získávat ty mastery.